tohle vypadá děsivě. Co to je jako? To je zrcadlo nebo? Ne, to nevypadá. No, mám z toho červenou, a co jako? A musím napojit jako sem, jo? Tak tak. Mám z toho žlutou. Tak to nebylo zas tak hard, jak to vypadalo. Světlo, no. Mám z toho modrou. Kam to potřebuji zapojit? Tam. Mám z toho... Vůbec nevidím, co z toho mám. Moment. Uch. Jo, děkuju. Nahoru. Doprava. Dolů. Aha, jo, takže to musím udělat opačně. To znamená... Takhle to natočit. Takhle. Proč to nefunguje? Tak. Aha. Aha. Ale to musím napojit, předpokládám zase nějakou. Já, haha. Otevřeno, super. Co to je jako? Jo, tady. Nějaký barvičky. Ježiši Kriste. Potřebuju červenou a žlutou. Takže žlutá. Kde je červená? Červená je tam. Takže tak. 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 Mám s tou oranžovou. A teď přímo takhle. No. Tak, teď mám zelenou. Potřebuji zelenou. Tak tady mám čirý světlo. Tak. Dobrý je, že ta zelená, že když to resetuju v podstatě to světlo, takže mi to třeba nezmizí, že to nemusím že když se to jednou nabije, tak to prostě zůstane nabitý, což je výhodný. Zelená je modrá, žlutá. Takže ještě jednou vlastně musím dělat žlutou. No. Ale místo doleva půjdu doprava. A mám s tou zelenou. OK. Ale kam s ní potom? Takže to bude spíš opačně asi, co? Abych nejprve... Takže tady s tím nic neudělám. Počka, tady je taky žlutá. Aha. Tak v tom případě to se nám můžu vysrat tady na tuhle žlutou a udělat to tak. Mám modrou. Tady doleva. Hop, mám zelenou. Zas doleva. Ne. Sem. Zelená, zelená, zelená. Doprava. Já. Uho. Skvělý. Funguj. Haló? Haló, no to nefunguje.
No to prosím nefunguje. Hleda, že... Pomoc, ono to nefunguje. To je něco jinde? Nevypadá to. Jak to, že to nefunguje? Mami. Ano, to fakt nefunguje, bug? Haló? Mě to odrazilo a potom nic? Ano, to fakt nefunguje, já si teď nedělám brdel, jako. Jak můžete vidět, ono to nefunguje. Co s tím? No vážně, bez prdele, co s tím, jako? No nic, no tak já si půjdu hřát oběd a potom to zkusím ještě jednou, takže zatím naschledanou.